let that old folks eat Christ. Praise Day! You are getting una breve! Je to další po asi! Co? No. Už jim to nějak rozjelo, víš? Tak budete taky na internetu, Harry. Lukine, budeš na internetu v pondělí. No já to tam dám. Ukáž, ukážeš, ne, to pak můžeš si přes.